Petře, 75 dní jste ve funkci předsedy šéfa českého fotbalu, tak už jste si jako zvykl? Tak nestačil jsem si ani zvyknout, protože to je takový kolotoč, že je to permanentní záběr, ale já myslím, že jsem věděl, že do čeho jdu, takže v pohodě. Jo? A už tedy probíhá naplno, řekněme, ta očista českého fotbalu, tak, ta reforma? Tak ta probíhá, pochopitelně, protože jsme deklarovali něco před volbama, něco při volbách. Prvním krokem bylo jmenování Radka Příhody a vlastně vytvoření nového modelu komise rozhodčích, tak jak je to v jiných svazech. Ale mělo to pochopitelně pokračování, nová struktura svazu, nové komise, přivedli jsme nového generálního sekretáře, vyměnili jsme orgány v dceřiných společnostech svazu a budeme pokračovat. Mm-hmm. Když ten žebřík na té cestě, jo, by měl třeba 100 schůdků, 100 stupínků, tak na jakém stupínku jste teď? Tak já bych neřekl, že jsme byli úplně na zemi, ale myslím, že jsme na cestě vzhůru a to je to nejpodstatnější. Aha. Takže výtah. Mě by strašně zajímalo, kolik z těch jako soft a medium berbristů vám za tu dobu napsalo jako SMS-ku typu my jsme vás vždycky skrytě jako podporovali a kolik jich jako deklarovalo ten vazalský slib, že v podstatě... Že se teď jako hlásí, jo? Že se teď hlásí pod váš prapor. Tak samozřejmě, že takové případy byly, ale já myslím, že nejpodstatnější je, že český fotbal se sklidnil, protože před volbama to bylo výrazně polarizovaný. Tím nechci říct, že by to bylo úplně vyřešeno, ale samozřejmě teď je potřeba pracovat, to jsme jasně deklarovali a snažíme se soustředit tady na tu záležitost, ale pochopitelně ty reformy, bez těch to nejde. Vláďo, ty to kontroluješ aspoň zpovzdálí? Jo, samozřejmě, tak já bych řekl, že s Petrem jsme pořád v kontaktu a nejenom já, ale vůbec jako řekl bych, jako moje hnutí v evoluce, ne moje, ale jako naše kluci, který jsme vlastně pomáhali, nebo který chceme to očistit českého fotbalu. Já si myslím, že základ bylo to, aby prostě se na svaz dostali lidi, kteří to myslí jako správně a jsou dobrým příkladem. A to si myslím, že se stalo. A já věřím, že prostě Petrovi se pojedou všechny ty reformy a změny a že prostě svaz musí být výkladní skříň, musí být lídr, musí být prostě nastavovat ten směr toho českého fotbalu. A to víš, že na těch nižších úrovních ještě pořád tam je řada lidí, kteří to bohužel myslí špatně a dělají špatně a mají prostě vedlejší myšlenky a chtějí si pomoct a tohleto. Ale to se postupem jako změní, jo? Ale my potřebujeme, aby ten fačr byl opravdu důvěryhodný a aby tomu lidi v fanoušci věřili. Já myslím. Já myslím, že značná část českého fotbalu toužila po změně nebo minimálně po některých zlepšeních. Dva měsíce je samozřejmě krátká doba na určitý reformy. Já, až budeme na tom žebříčku dostatečně vysoko, tak potom znova přijdou teky taky a řekneme si, kam jsme se posunuli, možná, že někdo čekal, že hned první týden po valné hromadě se všechno obrátí z úru nohama, to pochopitelně nebylo reálné. Tak... Petře, ty co bys jako požadoval od nového vedení českého fotbalu, aby se zlepšilo jako úplně nejvíc? No tak samozřejmě. Jako jídlo někde? Nebo... Nemůžu jinak odpovědět, než zrušení pomezních rozhodčích. Offside se prostě má zrušit, to víme. A aspoň teda od divize dolů. No. My, co už neběháme tak rychle a chceme si u toho běhu ještě povídat se všema možnýma. O tu jsem viděl mimochodem hrát, on je podobný typ jak já. Taky dávám góly. Taky má rád ženský za plotem. A... Ne, tak já samozřejmě to seduju, i třeba směrem krátkový příhodový chodil tady, víme, jak smýšlí, jak se na to dívá a teďka koby trošku zvážně, nebo jdu k věci, tam se mi líbí, že se o tom hodně diskutuje, samozřejmě ty chyby budou, ale je důležité se k ním dobře stavit, aby pro nás fanoušky, nebo i pro fanoušky tady, kteří do toho vidějí trošku míň, aby se ten fotbal zpozitivnil, jo? Každý takový otevření dveře k rozhodčím je prostě na hovno, to si musíme říct jako taky blbě, jo? Ale prostě mluvit se o tom, vyřešit to, pokuta a jedeme dál, to stejný rozhodčí blbě odpíská zápas, potrestáme a jedeme dál, aby jsme zatím neviděli furt nějakou korupci a furt něco špatného. Já chlapům věřím, Šmíca to dobře, jste to nastartovali, Joši, jo, když vrátíme zbrojovku do ligy, tak to bude všechno v pořádku. No. Hele. A udělejte si to, jak chcete.
Já jako kdybych tomu třeba nerozuměl vůbec, jo, třeba tomu rozumím dost, jako, ale to, kdybych tomu to nerozuměl, tak já, vy říkáte furt, určitý věci se už změnějí a určitě to bude. Máte nějaké vyloženě věci, které se opravdu změnějí třeba pro mě, pro blbce třeba. Já nevím, jak říká Petr, třeba zrušíte offside, jo, blbost. Ale to se asi něco, nezmění, to ne. Něco. V obrazovku pískání offsideu až po, nebo jak, máte něco, co vyloženě se dá jako tak, tak je tak říct, že budete měnit? Já myslím, že jsem tady 5 konkrétních věcí vyjmenoval. Který třeba? Takhle on ota občas usne, takže... Všimnul jsem si. Teď to musíte vydržet chvíli a pak bude klid. Ale já bych se vrátil k tomu, co tady asi zaznělo na téma oblast rozhodčích, kde samozřejmě Radek Příhoda a jeho komise máme pochopitelně v ní důvěru, jednak protože jsou to odborníci a jednak protože mají morální profil. A hlavně se změnil se ten styl práce, to znamená, ta komise je otevřenější, líp komunikuje, jak říkal Petr Švancara, po každém kole vlastně v pondělí je tisková konference, to je součástí celého našeho konceptu, pochopitelně, jak tady zaznělo, ty otevřené dveře do kabiny rozhodčích. My se tady snažíme změnit kulturu českého fotbalu, protože tady dlouhý roky bylo prostě nepsaným pravidlem, že funkcionáři jak si běžně zacházejí do kabiny rozhodčích a my se snažíme to z toho, řekl bych, jihu a východu Evropy přesunout do toho modelu, který je na západě. No a nějak jste to pořád nevymítili. No tak ono to zrovna, co tady teď zmiňujete, že? Jasně, ale no pochopitelně, to chci čas, pochopitelně, že se o tom nemůžeme bavit po 4-5 kolech. Jo. To je nastavení jasně, modelu. Jasně. Takže trvat. To je pro mě třeba ta konkrétní věc. No, takže rozhodčí bublině, tak jak to je venku, rozhodčí normálně přijedou na zápas, komunikují jenom to, co je nezbytně nutné, jsou v kabině, po zápase odjedou, žádný kafíčkaření, žádný večeře a tak dále. I samozřejmě mezi zápasy minimální komunikace. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.